dobrou ženy ve váze do 56 kg. So the next fight is a ladies fight in the weight division minus 56 kg. Do rohu modrého pozvu zástupkyni Valetu de RK z Nojimo, medailistku z mistrovství světa v thajském boxu, Viktorii Pulinovou! Viktorie Pulinová, medailistka z mistrovství světa v thajském boxu z Bangkoku. A její soupeřkou v rohu červené, zástupně jabloneckého klubu Iron Fighters, vícemistrně Evropy Hevako z roku 2018 a mnohonásobná mistrně České republiky Michála Karlová. Dámo v rohu modré. Ze Znojima, jejím trenérem je Petr Kuchařík, její 22 let, zástupně Valetura RK Znojmo. Jím největším úspěchům patří vedle zisku titulu v thajském boxu a v K1 svazu CMTA Českého svazu Full Kontaktu. Bronzová medaile z mistrovství světa IFMA z loňského roku a rovněž stříbro z mistrovství Evropy této asociace thajského boxu. Jinak zvítězila v Koreji, nebo byla finalistkou světového turnaje v Koreji World Martial Arts Championships IFMA. V loňském roce na svém kontě má 41 zápasů, 28 vítězství. Viktorie Pulinová, modrý roh! Roh červený, dámě z Liberce, je 31 letý trenér Alois Škeřík, zástupně klubu Iron Fighters, vícemistrně Evropy Evako této váhové kategorie z roku 2018, šestinásobná mistrně České republiky. Profesionální šampionka Evropy VKN a VKU na svém kontě má 102 zápasů, 72 vítězství. Míša Karlová! Tak, Michal Frapša představil obě dvě aktérky tohohle finálového duelu ve váze do 56 kg ženy. My si to ještě zopakujeme samozřejmě v přestávce, ale... No, Viktorie Pulinová v semifinále vlastně ten zápas otočila na poslední chvíli, tam vlastně v posledních 30 vteřinách s Veronikou Vokounovou a pak se jí podařilo to, co už ani si možná nikdo nedoufal, otočila zápas opravdu v závěrečných vteřinách. Tady to bude mít o dost těžší, protože Míša Kerlehová je áčková reprezentantka, tedy pro asociaci VAKO, je to vícemistryně Evropy z roku 2018 v Bratislavě, kde se jí podařilo konečně prolomit tu smůlu. Ona měla, Míša, na těch turnajích vždycky hroznou smůlu, že v prvním zápase vždycky narazila na pozdější vítězku anebo minimálně finalistku. V Bratislavě se jí to podařilo prolomit, takže její životní úspěch je stříbrná medaile z mistrovství Evropy VAKO, což je obrovský úspěch, protože každý ví, že udělat medaili na VAKO, to je opravdu už něco. Nicméně už jsme tady viděli, že favorité padly, ale nemyslím si, že tady se to stalo. Míša je hodně zkušená, jinak Míša trénuje pod vedením státního trenéra pro ring, Alojzem Škeříkem, kterého pak uvidíme v těch pauzách. Teď ho hlavně slyšíte, protože jeho pokyny jsou vždycky slyšet hodně daleko. A my jsme tady vlastně Lojzu dopoledne měli na rozhovoru. Se nám svěřil, že je spokojený s turnajem a že samozřejmě pohlíží i po talentech, takže byl rád, že i se tu objevilo pár talentů. Je to tak. A u Lojzy teda to je dost neobvyklá věc, když je s něčím spokojený. My jsme si tady z toho dělali legraci, ale ono to fakt tak je.
na ně pojďme do zápasu, tady se to vyvíjí si myslím podle očekávání, zatím na body vede Míša Kedlehová, konec prvního kola. Takže já představím Viktorii Bulínovou, její statistika absolvovaných 41 zápasů, z toho 28 vyhraných, jedna zajímavost, absolvovala v roce 2019 World Martial Arts Championship v IFMA v Koreji, kde skončila druhá. Velmi zajímavý výsledek. Také je mistryní České republiky. Předávajícím je zástupce společnosti LXC. Děkuji. Také byla druhá na mistrovství Evropy IFMA a třetí na mistrovství světa v roce 2019. Jejím trenérem je Petr Kuchařík. A je nutno podotknout, že to, co je pro nás Bako, tak vlastně pro thajský boxer je IFMA. Přesně tak. Takže úspěchů oni si taky velice cení. A my jsme rádi samozřejmě, že se zúčastňují i našich turnajů, protože tím zvedají úroveň tohohle turnaje. Určitě Viktorie zadarmo nedá Míše nic, ale jak říkám, bude to mít těžký. Míša je hodně zkušená. Je vidět, že je přesná Míša, takže ty body tam skáčou. Tohle teď ono, vrátíme se k zadní tomu ruky. Zase ty kopy, toho, ten zadní low-kick, prostě to je technika, kterou nepřehlédne žádný bodový rozhodčí. Spinning backfist. Už je to tady, už tu máme. Teď Míša hezky zaboxuje, odejde do bezpečné vzdálenosti. Myslím si, že zatím Míša všechny trumfy drží, protože zdá se mi, že i silově je na tom lépe a ty zkušenosti určitě. Zatím bojuje s velkým přehledem. No, na soupeřka má dost ruce dole, takže jí to tam prochází, Míše. Teď byl trefený spinning backfist. Krásně. Konečně jsme ho viděli. Bezchybné, no, ale Viktorie Bulíno má hezky teď nenechává, vrátila. No, přesně, hned vrací. Ale Míša Kerlhová s přehledem zvyšuje ten bodový náskok. Konec druhého kola, zatím stejný obraz. Tak já zopakuji statistiku Míši. Absolvovala už 102 zápasů, z toho 79 vítězství. Jak bylo řečeno, je 6x mistryní České republiky a v roce 2018 z mistrovství Evropy má druhé místo. Jejím trenérem státní trenér Alois Škeřík. Tady si můžeme vychutnat zpomalené záběry z druhého kola. Koleno. Hezký akční zápas. Tady vidíme ten spinning backfist. Krásně prošel. Ale je vidět, že i něco nafasovala. Třetí závěrečné kolo finálového duelu do minus 56. No, Viktorie bude muset teď hodně začít tlačit, bude muset zapnout, pokud pomýšlí na vítězství, tak si hodně přidát, musela by Míšu dostat minimálně do počítání. Thank you.
Je slyšet, jak Lojza jí nabádá k dalším kombinacím. Opět spinning back fist. Ale ten byl přes rukavici, takže byl počítán. Žádnou škodu nenapáchal. Hezký úder ze zadní ruky. No, Míša prostě bojuje, nechce taktizovat a podržet si bodové vítězství, což je vždycky pěkný. A zase spinning back fist. Hezký akční zápas. Míša už vede teď opravdu výrazně, teď už by tam musel přijít nějaký knockdown. Ale vidíme, že Viktorie Bulínová to nepouští, prostě stále věří, že otočí ten zápas tak, jako se jí to podařilo v semifinále s Veronikou Vokounovou, ale přece jenom Míša je o poznání zkušenější závodnice a ten bodový rozdíl už je opravdu takový, že to už se stáhnout ani nedá. Tam už by ani případný počítání na tom nic nezměnilo. By to muselo být jedině opravdu uspávačka. A to se nestane, máme tady konec. A skončil nám zápas žen ve váze do 56 kg. Poprosil bych do ringu na předání ceny vítězce a poražené zástupce společnosti LXC. Děkuji. Dámy do středu. A vítězkou se stává dáma v rohu červeném, the red corner, Míša Kerlehová, Iron Fighters. Míša Kerlehová, vítězka letošního světového Grand Prix, převezme mistrovský pás a finanční odměnu. Finanční odměnu převezme i Viktorie Bulínová, ale bude to o 300 euro míň. Ale Viktorie tady předvedla velice hezký výkon, zvlášť v tom semifinálovém zápase. Tam to otočila opravdu na poslední chvíli. Míša má další titul do sbírky. Myslím si, že i Lojza Škeřík může být spokojený.